kráva. Nedávno v nějakém časopise Fajerovovi o mě Petr Kouman napsal, že jsem novodobý Jára Cimrman českého letec. To mě velice potěšilo. Tak to je krásné. Jsi filatelista v tom případě, jako Jára Cimrman. Je to tak. Tak dámy a pánové, předáváme mikrofon Mírovi Orosovi, který vám řekne o paraglidingu, ale lauter úplně vyjebru. Takže ještě jednou dobré odpoledne. Zde na leteckém dni v Plasech, nebo v Plasích, jak je to správně? Plasí, děkuju za tuto nápovědu. Za malou chvíli, jen co nám přistane, odletí tento krásný ultralehký vrtulník H7 Compress bohuňovické firmy Mamba Air, která tyto vrtulníky v České republice prodává, jinak tento vrtulník je původem z Itálie. Tak se nám připraví představení Petra Matouška. On je to nejenom několikanásobný mistr České republiky v motorovém paraglidingu, ale je to také úřadující mistr světa v motorovém paraglidingu z roku 2012. Další mistrovství světa ještě nebylo. Mistrovství světa se koná každé dva roky. Motorový paragliding je to prakticky nejsnazší způsob, jak se motorově dostat do vzduchu. Ale ještě než na něj dojde, tak poděkujeme tady za ukázku a za skvělý výkon pilotu vrtulníku H7 Compress. Díky.